Pro pána Jána, Kriste pane! Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další Clash Royale, další speciální challenge a další speciální deck. Dneska jsem si pro vás připravil ten nejlevnější deck, který lze ve hře vytvořit. Skládá se samozřejmě z 8 karet a ty karty mají jeden a maximálně dva elixíry. Průměrný elik tohohle z toho deku je 1,8 a já jsem si řekl, že to bude strašná sranda, tak jsem se rozhodl, že to natočím. A pokud byste chtěli v příštím videu nebo někdy příště natočit zase ten nejdražší deck, tak dejte po tohle z toho video 7000 lajků. Už jsem strašně dlouho nezažebral a já jako moc nežebrám. Takhle nějak vypadají moje videa, když nežebrám nebo když jenom zmíním, že tam ten like je. A takhle to dopadlo, když jsem naposledy pořádně zažebral. Oh my god! Ono na tom žebrání něco přece jenom bude, dámy a pánové, nemyslíte? Bylo by zbytečný to dál prodlužovat, já jsem se tady ještě připravil nějaký opening, máme tady prosím pěkně silver čestku a clan čestku, tak bez nějakého zdržování to jdeme rovnou otevřít, dámy a pánové, Hogrider a Spiritka, nezajímá mě to. A teďka nějaká ta clan čestka, tam mi strašně dlouho nepadla legenda, jakože fakt strašně dlouho. Byly časy, kdy ta legenda byla v každý druhý clan čestce, už je to dávno pryč. Mušketa Tesly, Knight, Heal, Dart Goblin, ten může jít na další level, super, Bomber a dva frýzy. Čestka opět zase nějak. Tak o ničem. Tady se mi někdo směje s donatem. Koukej. Jak jako nula, teď jsem tam dal kolektor. Vidíš. Jelikož, dámy a pánové, pár dní zpátky skončila sezóna a samozřejmě všichni zase vystartovali od znova na těch 4000 pohárech, alespoň teda většina, včetně mě. Momentálně jsem na 4295 pohárkách, zbývá mi 5 pohárků do postupu na Challenger 2. Nebylo to nějaký extrémně těžký se tam dostat, ale nechci to nějak riskovat a v dnešním videu je opravdu po zkušenostech s Full Goblin deckem je mi opravdu jasný, že všechny bitvy, které v tomhle videu půjdu, prohraju. Takže já si s dovolením tady půjdu do Classic. Ona je tady tahle blbost. Tak dámy a pánové, jdem si zahrát tuhle blbost. S tímhle s tím deckem to bude fakt strašná sranda, jdem zničit nějaký nubáky. Podívejte se, solíte to tam jedno za druhým. Jestli ten týpek hraje log, budu mít hroznou radost. Podívejte se, towerka už je skoro dole, prostě nebyl problém, jo. Tady borce úplně zničit neskutečně. Má Mega Knight a to mi vůbec nemusí vadit. Právě vyplácal zeb, což jako proti mýmu deku, hej, nevím, jestli to bylo nějaký úplně úžasný nápad. Podívejte se, Mega Knight se freeznul. Stihl jsem to teda. A už teďka samozřejmě prohrávám, to je bez vám. S tím deckem to asi nebude úplně snadný proti Mega Knightovi. Každopádně nezoufám. Vybral jsem si tuhle challenge sám, ale jako dokážu si úplně snadno představit, jak by si asi tady ten deck vedl v normálních bitvách. To by nebylo dobrý. Hlavně, že tady mám Lock a Zeb, to jsou fakt dva úplně úžasný spely, který prostě v tomhle deku nemohly chybět. Je to bezva. Super. Knight, no tak ten je taky úžasný, toho jsem tady taky potřeboval. Tak končím, on hraje Poison. Tak to asi končím, dámy a pánové. Jako můžu se hodit ještě bety. Ten skeleton to nestihl, aby to aktivoval tu towerku. To je škoda. To bylo hodně dobrý, kdyby to stihl. V tuhle chvíli asi počkám, až vysadí Mega Knighta. Jako ta bitva, ono je to vlastně jedno, jestli jsem tuhle challenge zkusil v klasiku, v ranku, anebo v tadyhle z té stupidní challenge. Je to fakt jedno, tady jde vlastně o to, abych si s tím deckem zahrál, ale tady ten týpek mě strašně přesajklovává. A hraje Zeb a já jsem mu tady tak hezky nahrál. A to bolí, dámy a pánové, to bolí. Teďka zahraje ten Zeb. Nebo si počkal na skeletony, to by byl hodně chytrý. Tomu nevěřím, že je tak chytrý. Správně. Není chytrej. Tak, ale on mě tady úplně strašně obehrává tím tombstonem, to je tak strašně nepříjemný. Tak, vytvořil jsem si vlastní goblin gang. Takový ten starý, kdy ještě v goblin gangu byly 3 spear goblini a 3 normální goblini, to už dávno není. Pokud nevíte, tak teď to víte. Ono je fakt nejhorší, že on mi tu towerku neaktivoval, takže jako zeb na dva skeletony úplně zbytečný samozřejmě. Napadlo mě, že bych tam přihodil třeba jednu, dvě karty za 3 elíky, protože jinak je tady ten deck je fakt úplně neskutečný. Já vím, že je to taková ta challenge, jo, ale prostě s tím se fakt nedá nic uhrát, podívejte se na to. To je úplně neskutečný, já nevím, jak tady chci další 15 minut hrát s takovýmhle deckem. Jako vybral jsem si to, nesmím tady teďka breče, to byste mě zase v komentářích dali, jaký jsem babilec, jo, ale tohle není dobrý. Nevím, jestli jsem si to úplně takhle představoval. Každopádně, zkusím to ještě. Doufám, že si projdu tadyhle s těma tu praktisou, nebo co to je, tohle z toho, co tady teďka v téhle hře běží. Stage 1 se to jmenuje, jo, a je to ten Lunar New Year Week. Okay. To je na zabití tohle, dámy a pánové. Jak ty soupeři, tak moje tahy.
O, oh, použil kolektor, tak teď ho totálně ubiju. Ten bude litovat, že to zahrál. O, oh. Podívejte se, jak jsem ho obehrál, to jsem ale borec. Ty jo, hezky. Čumím. Jestli musím dát jednu taborku, tak je to úspěch, jo, jako to. To byla krásná ispiritka, dámy a pánové. To byla hodně dobrá ispiritka. Ještě ty barbařiny, jak jsou teď, jak je to odlákalo. Naprosto bezchybný. Nice. Skvělý. Já mám tak levnej deck, že mě vůbec nevadí, že nebudu mít elixíry, já ho vlastně budu mít úplně vždycky. Věc, se kterou jsem úplně nepočítal, je golem. Proti golemovi tenhle ten deck asi úplně postavený není. A proti hordě už vůbec ne. To je zajímavý, hodně zajímavý. Já si počkám, až se rozprskne. Dámy a pánové, borec se dostal do vedení, to mě úplně nevykouzlilo úsměv na tváři, jak vidíte. Nahodím bety a jedu jako všechno. To je zábava tohle, to je... To chceš prostě. O, použil golema a nemá zep, ježiš, ten je tak mrtvej, dámy a pánové. Ten ani neví, jak moc je teďka mrtvej, towerka je dole, dámy a... Taurka je skoro dole, dámy a pánové. Ten dostal teďka fakt jako přes zadek, jo. Řekl bych to trošku zprostěji, ale to bych z tohohle videa neměl ani 5 korun. Místo těch mých 3 korun, co mám teďka. Takže, můj bože. Jako mě je jasný, že o tuhle taurku přijdu, ale teďka je tady spíš taková ta jako otázka. Oni úplně vše, cože? Pomoc, ne, ještě se myslím, že bezva, super, wow, tak tohle úplně ne, já chci aspoň tu jednu towerku, pro boha, nech mě zničit tu jednu towerku, doháje, já chtěl tu jednu towerku zničit, nech mě, prosím, aspoň tu jednu towerku, já to potřebuju, zebnu golema. Pro pána Jána, Kriste pane, já nevím, já jsem se tak snažil. Kdyby aspoň ta jedna towerka, aspoň jedna krauna, kdyby mi v téhle stupiditě přibyla. To by bylo fakt fajn. Uznávám, že na tuhle challenge tady ten deck je jako dělaný, protože tady nemůžu prohrát. Zároveň nevyhrávám, ale vlastně o nic nepřicházím, jo. Já dám 2v2 s tímhle deckem a nějakýho týpka, buď nějakýho týpka totálně potahám, anebo nějakýho týpka totálně naseru. To ještě zkusíme, jo, přátelé, uvidíme. Máme tady další bitvu. Hraju teďka zase s čistým štítem, jo, je to bezva, tam beti si letí úplně krásně. Tohle už tak krásný není. Já nevím, co říct, jako tohle je fakt jako těžký už jenom komentovat. Nejdřív chytnu golema a pak zase RGho, jo, proti tomuhle deku. Když tady není Inferno Drag, není tady Inferno, jo. Není to úplně sranda, čekal jsem to trošku lehčí, tuhle challenge. Minimálně jsem čekal, že mě to bude mečovat s někým, jako kdo bude mít třeba podobný. Ten deck, jo, elixír, takovej ten průměrný. Tak to asi úplně ne, když jsem tady hrál proti golemovi a Royal Giantovi. Fakt jsem čekal, že ten matchmaking jako závisí trošku i na tom průměrném eliku toho deku, ale jak se ukázalo, tak asi to má Supercell vymyšlený jinak trošku. Tak, další RG, bezva. Já tentokrát zepnu i ty archerky, protože mi tam vzadu vadili. Mega Minion ten je mi u zadečku trošku. Všimněte si, jaký jsem slušnej. Oh, tady bude všechno dolů, výborně, bezva, super. A jedem dál, vyplácal si zep. Tak ne, dobře, tak dál nejdeme, takže betím a teď znova, jo, další push normálně, fire spiritky, ice spiritky, teďka tam hodí RGho, já budu brečet, podívejte se. Hraje zeb, hraje log, hraje elektrovizarda, který má zeb. Ne, opravdu to neprobíhá podle mých představ, jen to zepni, čekám na ten tvůj zep, ty pane bože, tohle musím vycenzurovat, já jsem tak zprostej, o, to nesmím. Ty, jestli stihne ten zep na ty fire spiritky, no částečně, no to stihne, moc jako ne. OK, lock zep, teď to vyhraju, tady RG nemá vůbec žádnou šanci. A teď prostě, já vím, že mi to vyloguje. Já nemám co jiného hrát, ne, on hraje ještě to. Já mu prdím na toho RGho, já chci svoji jednu kraunu, jo, já chci svoji jednu kraunu, jednu jedinou kraunu. Tohle není vůbec vtipný do h***u. Dámy a pánové, třeba mě ukřižujte, jo, za tohle, co teďka udělám. Porušuji pravidla týhle challenge, protože ten deck je nehratelný. Já tam potřebuju nějaký tank.
ten elixír se teďka pohnul o 0,1, jo, tak snad mě za to opravdu nezabijete, ale já chci alespoň, já chci ukázat, že i s takhle netradičním a s takhle špatným deckem něco dokážu uhrát. Já to dokážu, víte? Já to fakt, sledujte, jak se to hraje, jo? Já vás to naučím. Teďka normálně něco zažijete. Podívejte, vyplácel si lok. Ten chlapeček vůbec neví teďka. Vůbec neví, co tady na ně na pravý straně chystám. Podívejte se, ten nebude mít vůbec nic. Dobře? Můj knight to zachrání, není vůbec žádný problém. Sice jsem porušil pravidla téhle challenge, ale já můžu, jo? Já jsem strůjce téhle challenge a tak si můžu rozmýšlet pravidla a měnit je. Hm? Neříkejte mi, že stihl i tu Valkyrie, já se tam k té taborce ani nedostanu. Ale podívejte se, jak ta hra běží najednou úplně jinak, jak tam je ten knight, jo? Teďka půjde Hoga, pravděpodobně. Ale já se klím tak brutálně rychle, na mě nikdo nemá teďka v tom cyklu, přátelé. Tohle je nejrychlejší. Ne, nemohl jsem počkat tou Ice Spiritkou vteřinu. O jeden hit, balon z těchto bezva, fakt. Já takhle hrozně rád přeju soupeřům, víte, ať jako vyhraju. To je můj koníček. On hraje vlastně i toho Elektrovizarda, co ono, tak to bude sranda. Tak jo, chlapče, zahraj si toho svého Elektrovizarda, mně už je to všechno jedno. On hraje i Zep, takže mě to mečlo s týpkem, který hraje Elektrovizarda, Zep i Lok, znova. Já už jsem fakt triggered, ale. Tahle challenge by neměla probíhat takhle, ta by měla probíhat podle mých představ a mých předpokladů. A ne, že mi to tady bude mečovat takový. Bože, teď si zahraj toho Elektrovizarda. Gratuluju, jsem fakt rád, že si to zahrál. Tohle jsem si užil, přátelé. Yes, podívejte se, jak jdu ty miňáči dolů. On zahrál lock, cože? Tak ten týpek jde teďka tak strašně moc dolů. Doufám, že nepřesekl k Evizovi. Pro boha, teď my cyklíme skoro stejně. Jo, ještě tady tu splash jednotku tam máš. Jo, on má i Valkyry. Sem tam se v koment sekci objeví komentář, že jsem malý ubrečený děcko, který neumí hrát tuhle tu hru a tak jo, ale já vám po téhle bitvě něco ukážu, jo. Já zahraju si prostě takovejhle deck, jo, a čekal jsem trošku víc fair matchmaking, ale to jsem zřejmě trošku přecenil tady ten developer tým. Celýho Clash Royale. Já vám něco ukážu, jo? Podívejte se. Hraju tadyhle ten deck a mečne mě to s týpkem, který hraje Ice Visa, Splash, Valkyrie, Splash, Electrovizard, Zep při spawnu, Zep, Minioni, OK, to bych moc nepočítal, ale taky jako, jo, ten můj deck úplně rozdrtí, Lock, další Splash, jako Splash, chápete, je to prostě spell, který je to úplně takhle tam dokutálí a puf, ok, jeho pušem, ten je pryč prostě, jo. A Hog Rider, to je prostě. Dobře, nebudu se zlobit, jdeme se podívat níž, jo. Tak máme tady RG deck, bez vám, Lock a Zep taky samozřejmě v deku nesmí chybět v kombinaci s Elektrovizardem, to je taky super. Jedeme níž, tady ten deck byl třeba už trošku, to byl zase jako Golem deck a tři muškety, fakt nemám tady něco proti třem mušketám. Já nevím, jako jo, já nevím, jestli mám jako ještě energie na jednu bitvu. Podívejte se, já si dám tu 2v2, já jsem říkal, že ji dám, zapomněl jsem na to, dáme quick match normálně a teďka tady vám předvedu, jak se hrajou 2v2, jo. Profesionální play, sledujte to. Hrajeme s nějakým týpkem, s Mega Knightem, není problém, teďka ty dva týpky úplně ubijeme, úplně totálně. Oh wow, sledujte ty moje Fire Spiritky, cože? Jak to úplně proklepli tu desítkou v Furnace, ne, v kombinaci s tou Ice Spiritkou, to byl úplně ňamozní. Oh, kdyby trefil tu princesku, to by bylo, přátelé, to by bylo. Nestihli ani vyskočit tam ty potvory, vytvoříme si Goblin Gang, není problém, přátelé. Jak stihl přeseklit k té princesce, pomoc, jak to udělal? Zabij tu princesku, ne, to se ti nepovedlo, brácho. Tesla, brácho, tady ten týpek mě teďka hrozně potáhá v téhle challenge, není problém, museli jsme ty najty hodit úplně stejně, to není hezký. Hraje Elektrozáda bez vás. Tohle to vyhrajeme, to normálně se tě v kostech, sledujte to. Tak pojď. Brácho, pojď. Ne, OK. Tak prej ne. Super. RG player. RG na maxu a princesky všude. To je taky super, to jsem si taky přál, no. Co chceme dělat? Hej, pane. No, co jmenuje pán, jo? Tak tamhle vpravo dole to vidíte, já můžu říkat pane. Pane, co si vymyslel proti tomuhle puši? Neříkej mi, že to zdáváš, hochu. To je jako máš na ruce Tornado a Mega Knighta. Jen ho tam hoď. Já jsem ho nechal. Počkej, on na to fakt jako kašle? Pojď, hraj! Dámy a pánové, a pak máme mít takovýhle spoluhráče v téhle hře, to je pak těžký. Já kdybych hrál sám, tak tuhle tu hru rozhodně vyhraju. Ale jelikož jsem chytl špatného spoluhráče, tak to prostě nešlo tak, jak jsem si to představoval. Takže bohužel, dámy a pánové, já vám musím oznámit spuntou zprávu, pro někoho veselou, ale pro velkou většinu z vás smutnou. Dostali jsme se ke konci dnešního videa, já bych vám chtěl poděkovat, že jste ho dokoukali až do konce, doufám, že jste se koukali bez přetáčení. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte tam hodit like a pokud byste chtěli. Proč mi někdo volá? Pokud byste chtěli další video
takovýhle úžasný, třeba s tím nejdražším deckem, tak po tohle z toho videa nezapomeňte dát 7000 lajků. Já se na vás těším zase příště, nezapomeňte přihlásit odběr a já si dozvednu ten telefon. Ahoj.